Ahoj, takže tady se Iron Man 299 Stark. Dnešní téma jsem si teďka všiml, že hodně natáčí youtuberů, že natáčou o duchách. A mně se vlastně nestalo, já nic nikomu z naší rodiny, třeba jsem byl někdy sám doma, třeba i večer, ale nic se mi nestalo. A takže já budu číst, mám tady takovou knížku. A tam prostě jsem si počul z knihovny a ještě bych rád koupil. Příběhy podle pravdy, jako třeba díváte se někdy třeba na nevěřte, já třeba jo, tam prostě jsou příběhy, akorát to je napsaný. Já tady rozsvícený světlo, pak já zasnu tady, pokud vy nebudete vidět, takže teďka jdu zasnout. No, vidíte asi houby, no to jo, ale to nevadí, to má důležitá, to potřebuje nějaký zdroj světla, no nevadí, tak rožneme a budeme to dělat takhle, když by si to mohl dělat, opravdu ta tma to bylo výborný s tou tmou, protože tma si tomu hodí a je to taková ta atmosféra. Takže jdeme vyprávět z knížky. A to já se teďka budu dívat na tu knížku, tady má položenou. Takže asi to bude vypadat divně, že se nedívám do kamery, a to nevadí, to je podle mýho, aspoň si myslím. Tak, první kapitola. Duch v posteli. Ahoj, jmenuji se Brenda. V roku 1999 se mi stala událost, bylo mi 15 let. Rodina se rozvedla. Mám jako rodina, jako já tam jako píšou jako rodiče, já jsem to přes blbě, to se omlouvám, rodiče se rozvedli. Já žiju s mamkou. Táta má svůj dům, táta nám nabídl, že můžeme bydlet u něho, ale mamka to nepřijímá. To jsme se nastěhovali do jednoho domu se zahradou a s bazénem. První noc, když jsem si lehla do svého pokoje a zasla, jsem měla pocit, že tu je někdo se mnou stráví noc. Pak jsem usnula, ale probudila jsem se ve 3:15. To je ten čas, který podle mě, a to asi každý nazývá, hodina duchu, ta druhá hodina, jako půlnoc a pak 3:15. A co právě se podívám, jak dlouho natáčím. Jo, to je dobrý. 3:15. Řekla jsem si, ještě brzo, ale šla jsem na záchod. Jak jsem šla tedy na záchod, jsem si všimla, že na záchodě rozsvíceno a řekla jsem si, asi tu šla mamka zapomněla zasnout, nebo můj starší brácha. Pak jsem šla si umýt ruce a na záchod. Vlastně na záchod pak si umýt ruce, promiňte. A letla jsme se a viděla jsem peřinu na zemi. Šla jsem teda do ložnice za mamkou. Probudila jsem mamku. Mamka šla se mnou a peřina byla pěkně ostlaná a nasená na posteli. Ale mamka se vrátila do ložnice. Já jsem šla s mamkou, mamka mi to sice dovolila. A viděli jsme peřinu vlastně v té ložnici, ne jako v tom pokoji tam, ale v té ložnici, kde spí mamka, jsme viděli peřinu na zemi. Tak mamka zvedla a řekla si asi vítr, ale byly okna zavřetý.
je zavřený. Tak jsme si lehli. Ráno můj brácha řekl mě a mamce, že prý měl nějakou divnou noc. Dal jsem mu sen, že ho prý honila nějaká stará babka, promiňte, že jsem ho nazavila babka, a pak viděl ve zprávách tu stejnou babku, která zemřela ve 3:15. To je konec. Takže teď jste to mohli poštehnout, já vám to sice ještě řeknu, pokud se to nepoštehli. Ta dcera se probudila ve 3:15, není to úplně podivné? Asi jo. Jdeme na další příběh. Mám 6 minut. To je takový ten delší čas, ale to nevadí. Když tak, tohle bude ten poslední příběh. Tak, to je tak krátký příběh, ale nevadí. Aspoň to bude krátký a bude to hnedka na tom YouTubeku. Tak. V noci jsem měla zážitky s mrtvou paní, to je ten název jmenuje. Je mi 35 let a asi před 6 lety jsem žila u přítele. A přítel vyhodili do podnájmu, ale přítel měl naštěstí bohatý od taťky a taťka mu koupil dům. Dům byl podivu levnej. Tak jsme šli do toho bytu s přítelem, baráku, no, spíš domu. Tam mají 3 všechny výrazy. První pocity jsme měli takový, to byl pěkný dům, ale měla jsem tam už měla jsem tam už pocit, že tam někdo je. Jo, že tam někdo je. A tak jsme se tam přestěhovali. 2 dny poté jsme se tam přestěhovali. Jsem šla spát přítelem. A ve 3 hodiny a 15 minut tam je. Podívej. Já jsem říkal, to je ta hodina těch duchů. A i ta půlnoc je ta hodina těch duchů, ale spíš těch 3:15. Já jsem taky kolikrát třeba zbudil ve 3 hodiny a jsem nezažil. Ve 3:15. Šla jsem na záchod a viděla jsem, jak přítel stává a říká, že něco je v zrcadle. Obraz. Jako obraz nějaké paní, ale když se podívali na zrcadle, obraz nebyl. Obraz byl jenom v tom zrcadle. Řekl jsem si, asi to nějaký podivovné. A šla jsem si zase spát. Probudila jsem se v 5 ráno a to byla chvíle, když jsem šla do koupelny. A tam ten obraz na zdi byl položený, ale nebyl tam v zrcadle. A to je už konec. No tam ještě něco je. Jo, to je kousek na pářách, když to čestu. A najednou jsem pochytila nervy, jakože za mnou někdo stojí. Byla jsem naštvaná a to hodně. Obraz jsem chytla a vyhodila do popelnice. A už jsem nikdy neměla pocit, že tam někdo se mnou je. A to je konec. Tak jste mohli říkat, vidět, jsem tady četl tu knížku. No, tam. Takže ta knížka, asi se ptáte, možná ji ne, kdo ví, já to si neřeknu. Já tu knížku čtu.
Ne, už jsem taky 11 let, tenhle rok mě bude 11 let 16. října. Takže ta knížka je sice od 15 let, až nebo pro ty, co se nebojou. Já jsem na tyto věci takový skeptický. Když se někdy co dívám, třeba na Primazum, tam dávají třeba po stopách duchů, nebo svědci paranormálních jevů. Ale moc se na to nedívám, mě takový věci nezajímají. Jinak, co já chodím tak, 10 minut, to je opravdu hodně. No, takže, já bych to video ukončil. Napište mi do komentářů svůj vlastní příběh o duchách. Já bych vzal tátu v mobil, nebo tablet a podíval si na to a ten komentář bych četl. A to má nějakou sledovanost, tak se na to prosím dívejte. Já jsem chtěl právě tady naladit tu správnou atmosféru s tím, že zase světlo a bude to třeba lampička červená, nebo lampa je tady v pokoji, mým. To je docela škoda, jsem jsem nevzal, ale to nevadí už. Tak se mějte, uvidíme se příště. Rozhodně nechci s tím skončit, jako s tím duchařstvím videím, ale nebudu to natáčet úplně častěji. A i když to natočím, ale doufám, že u příštího videa tohodle, jako z těch duchů, už tu bude ta lampa a světlo bude jasný, tak ahoj, duchové.